kteří opět přivezli Porsche 911 RS. Thank you.
taky už inventář, Mr. Kotelary, Michal, budu to znamenat, to krásné pohádky, vítězí ve své třídě jsou druzí v kategorii vozů první polovin 70. let, kteří každý rok jezdí do Klatov a budeme doufat, že i příští rok přijedou znova. Tak, další pravidelní hosté jsou...